ránko, raníčko. Já už se tady <coughs> pomalu snažím kulturnit po ránu. A, <coughs> a, pamatujete na tady to úžasné zrcátko Josef Joseph, co jsem vám všude, ne všude, ale doporučovala opakovaně. Tak mi prasklo. No, ono mi prasklo už je to nějakou dobu, ale jsem to trošku nešťastná. No, to nic, je jenom zrcátko. Já se dneska takhle krásně dávám dokupy, zrovna se tady líčím a napadlo mě, dejte mi vidět, jestli by vás třeba i zajímalo, jestli se vám líbily takové ty krátké ukázky, jenom prostě u, umy, u umyvadla, jak jsem, se, jak jsem dělala ráno, takovou ranní rutinu, večer, večerní rutinu. zkusím vám to sem občas takhle frknout, úplně takhle jenom surově, v obyčejně, žádný special světla, žádný special efekty, nic. Dejte mi vidět, jestli se vám to líbilo, jestli by se stále o takové třeba nějaké jenom rychlé nalíčení, ale v takových podmínkách. <kly> Musela bych se teda já teď mám brýle na hlavě a vůbec vás nevidím ani v tom mobilu, protože prostě mám hodně dioptrií, Tak dejte vidět, jestli byste stáli třeba o takovýhle nějaký super rychlý nalíčení. A překvapilo mě, že mi poměrně opakovaně pokládáte dotazy na linky. Ha, spadly právě brýle. A na linky, a já vás se zklamu, jestli čekáte nějakou special techniku nebo special linky, ale já používám v 99 případech jenom tušky na oči a různý. Ale teď používám často, je pravda, asi mnohem častěji než dřív jednu značku, ale bohužel je zrovna docela dost drahá. Ale spíš jde o tu texturu té tušky, jo. je úplně jedno, jakou máte tušku, pokud jako je dobrá, kvalitní, tím může být klidně i levná tuška, ale třeba Ač mám ráda na některé věci i klidně levnou Alverde, tak bohužel tam jsem třeba nikdy nenašla tušku na oči, která by mě neiritovala, nedrážila. Já mám extrémně citlivý oči. A je tam prostě něco, co mi strašně vadí, co mi sazí oči, prostě vadí mi to hrozně moc. Takže já teda tušky dneska mám takovou šedou metalickou docela. Já jsem se vrátila poměrně po mnoha letech k šedý, nevím proč. A líbí se mi to. Používám teda, mám tři, tak vždycky je střídám, je taková typicky hnědá, druhá je malinko takový jako lehínce, takový teplejší hnědý. A pak je právě tahle stříbrná a to používám, musím říct, poměrně často teď konobzá, no že mám třeba šedivý kabát, tak to prostě mám ráda, to moje oko, já mám modrý oči, tak tam tak jako hezky. Přestože to není ten kontrast, protože u mědý je větší kontrast a vynikne líp, tak přesto ta šedá je někdy taková, že to tak jako hezky vyleze a vypadá to fakt pěkně. Musím se vlíct do koupelny, protože v obyváku je teď hrozný světlo, takhle po ještě je venku tma. Miluju, tušky od Glow. Určitě to nebude pro každýho, jednak ta cena je poměrně vysoká. Já je teda objednávám, já obecně Fitglu objednávám z Ameriky, protože tady je prostě hodně drahý a oni velice často mají super akce, takže prostě objednám rovnou o tamtať když si dělám větší objednávku, ale to je, víte, co třeba jednou za rok, jo? to není jako, že bych objednával každý týden. A zrovna to byl právě set tady těch tří tužek za nějakou dobrou, velice, velice dobrou cenu, třeba třetinovou, než prostě normálně, tak jsem si je vzala. A z začátku si říkám, takový obyč tušky, jako na jedné straně mají ten štěteček, ale jsem z nich úplně nadšená, oni jsou hodně měkký, opravdu to nebude pro každý, a dneska mám tu zrovna tu Shadow Starlight, myslím, že se jmenuje, ano, Starlight, a Fit Glow, pokud byste neznali tu značku náhodou, což asi znáte, tak vypadá takhle, Fit Glow, a najdete, teďko nevím přesně, který mají e-shopy, moc e-shopů nemá tady, ale pár e-shopů jí má, a jsou nádherně měkký, pro někoho určitě až moc a nejsou to jako dlouhotrvající tušky, že by vám vydržely prostě, nevím jo, když si šahnete do voka, že tam budou držet, to ne, to si ji smažete. Ale mě na tom voku vydrží celý den, protože se do toho voka prostě nešáhám a jsou takový jemňonký, měkký, nádherně se s něma líčí, neiritujou mě, jsou fakt krásně, ale jsou i jiný tušky, opravdu levnější, který samozřejmě si můžete koupit taky. Nicméně, pokud chcete držáky, tak tam zase neporadím nic levného, ale chcete, pokud chcete něco, co fakt bude držet, držet, tak miluju Iniku. Ne, uh, ne, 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 Iniku. Uh, Alima. Alima Pure, to jsou tušky, které držejí úplně jako luxusně. A pak takový, co ještě miluju za tušky, a taky je to něco mezi tímhle a tou Alimou a to jsou moje už letitý, letitý, milo, jako zamilovaný tušky, tak je doktor Hauška. Obzáš pokud dělají takový obou strany, z jedné strany jedna barva, z druhé strany druhá barva, nebo z jedné strany bílá, z druhé strany druhá, miluju, anebo i samotná tuška, prostě miluju tušky od doktora Haušky, takže tam taky, tam taky případně pochodíte. Tak jenom, jak jste chtěli vidět, tak to je tato. Je takováhle krásná, šedá, metalická, já nevím, co v tomhle světle bude vidět, možná velký prdlajs, ale vypadá na oku fakt krásně jemně, tím, jak není černá a zároveň ale pořád zvýrazný, no prostě krásná. No a já už budu muset letět. Můj synek mi dal na narozeniny na podzim tady ten parfém, který je samozřejmě vůbec není přírodní, ale já jsem mu samozřejmě s láskou řekla, že mi to nevadí a. Přestože nepoužívám konvenční parfémy, tak ho prostě používám a s láskou, protože zkrátka je to velmi srdečný, je to velmi osobní a můj prvorozený není prostě úplně typ člověka, který by takovýhle věci dělal, nebo prostě který by řešil kosmetiku a tak dále. Takže bylo to pro něj určitě velké vystoupení z komfortní zóny. A říkala, že i vybíral prostě podle toho, co si myslí, že by ke mně sedělo. Rose Bonbon, se jmenuje tato. Tak prostě ji tady mám, no. A zrovna dneska, dneska, zrovna pro něj pojedu, tak si ho dám. Protože, jak říkám, prostě některé věci člověk rád udělá kompromis, nebo kompromis, chápete? Já to myslím. Prostě to, co je z lásky, je z lásky. Tak já dneska budu mít úplně báječný den. Protože teď jsem odvezla dítko do školky, který dal neuvěřitelných pět dní v kuse. Yes. A, a jedu za bráchou, za svým nejstarším bráchou a jedu mu konečně popřát k narozeninám, k jeho krásným kulatinám. Tak se těším, že mu konečně předám dárek, vezmu ještě jsem u ní zaprvé v práci nebyla. <kly> a za druhý, vezmu horký čerstvý kafičko. A k tomu vezu palačinky, který mám moc rád, tak doufám, že si pošmákne, o tom teda neví. A nevím, jestli se to bude hodit, jestli to bude vhodný, že vám ukážu, co krásného tvoří brácha. Nevím, jestli to půjde. Rovnou to říkám dopředu a nechci ho natáčet. Uh, takže uvidíme, jestli se mi něco zadaří. No a potom si vyzvednu velice brzy dítko po O. Bude šťastný, neví o tom, je to překvápko a jdeme za jeho bráchou, takže to bude úplně mega šťastný. A, a já se prostě moc těším. A protože měl svátek, tak mu udělal takovýhle krásný přáníčko. <laughs> to je hezký ve je Přání, to už vám samozřejmě ukazovat nebudu, ale mě to úplně tak dojalo, to je tak nádherný. Nic natočit, ale ukážu vám jenom takovýhle kontejnery, ze kterých se staví domečky a jsou úplně boží, skvěle zařízený, no prostě pecka. No, já jsem vzala po extrémně dlouhé době, dá se říct, po dvou měsících zavřený doma, tak si mali užívala hřiště, čekali jsme na staršího bráchu. A je to tak fajn vidět spokojený dítě. Já myslím, že každá z nás, každý z nás, kdo máme doma nemocné děti, tak to známe. Je to utrpení pro ně i pro nás, je to dlouhý, je to náročný. No, a můj úsměv na tváři asi vypovídá o všem, že je to prostě skvělý. Konečně chvilku být někde venku, i když se přiznám, že já ze všeho nejradši jsem zkrátka v lese nebo někde, kde je trošičku víc klid. Ale chápu, že dítě prostě je dítě a má rádo hlavně nějakou akci a nejlépe právě to hřiště, že jo. No, takže tak. Tady ještě jeden super rychlej typ z Kaufu. Tahle ta prošuto italiano od jejich značky, týdletý, tak je čistý a je to jenom maso a sůl a i za slušnou cenu. Já se z ní pěcnu, koukejte si, kam se lehla. <laughs> Měla jsem na polštář, takový vysoký, <laughs> úzký, ale hlas <si> je na něj. <laughs> tak takhle ještě neležela nikdy. To leží na nějaký rukavičce? Nebo na čem? Ach, já se pic nezmu. Co no? tady děláš s na tom úzkým polistáři? Co ty tady děláš na tom úzkým polistáři? Co? Uh -huh. Juniorská rukavička? tady děláš? Tak tohle náš víkend, já jsem nic netočila, bylo to trošku náročné, ale já prostě, když mám doma celou rodinku, tak oni ráda prostě peču a starám se. Tady jsem dělala bábovky, tahle tvarohová, ta hnědá ořechová. Takže se peklo a vařilo a a, dlabalo chlebíček samozřejmě nesměl chybět, to je jasný, zrovna se perfektně vyved, to je tak vždycky, když potřebujete udělat ho někam, tak je to placka a když ho nic nejde, tak je dokonalý a tady ještě domácí vynikající máslo, co jsem si koupila v nějaký akci biosmetánku, takže nádherný domácí másličko, no prostě úplně hospodyňka, uh, parádní, že jo. A tady se ještě peče další chleba pro změnu uh, žitnej a tady se ještě pečou bagety. No, ale to už je, doufám, jiný den, doufám, že si to pamatuju dobře. Ano, to už byla neděle. A tady jsem takhle pekla bagety, tyhle ty výborný, dávám dolů recept, ale někdy vám je ukážu v praxi. No a slíbila jsem právě synkovi, že si dáme plněný bagety, tak jak to mám ráda já a říkala, že je to fakt jako teda food porno, jako, že opravdu teda jako becka, <laughs> tak jsem měla radost. No a tady už to vidíte, už jsem vám to ukazovala. Pesto, kvalitní domácí pestíčko, na tom pořádně prošu to krůdo nebo parmská šunka, hromada samozřejmě, na tom na to jsme dali listový špenát, zakáplo to pořádně oliváčem, pořádně to zmačknout a je z toho prostě naprosto luxusní krmně. No, bílá mouka, víme, ale aspoň to byla špalda. Mňam. Dítě usnulo. Tak my tady takhle ve večerních hodinách vymyšlíme už po milionci špajzečku. Máme... A a my... Pracujeme s přesnými rozměry, jak velká špajzka bude. Ano pardon, já se omlouvám, sír. Přesně, pracujeme s přesnými rozměrama a už tady prostě podle šablony, kterou vlastně jsme se nechali celou dobu, tak tady řešíme, jak to tam bude uspořádaný, jak, se, jak to tam bude přichycený, jak to tam bude vyřešené, aby se to vyndovalo, ještě ta, vlastně ta špajská je šikmá, což asi víte. Takže je to trošku Říšek. Ale my to dáme. Dole vidíte tady důležitou věc. <laughs> takže všechno se odvíjí podle lahve vína, která určitě nějaká musí být. Zrovna my nejsme úplně moc pijani, ale tak... Tak na tohle se hrozně těším. To, byla, to je moje asi nejoblíbenější část. Ta špajska to je prostě, to bude nádhera. To, to, bude úplně, ach, ach. A jedem další typy a tentokrát Tesco a tyhle ty tři šunky, chamon serrano, Grand Rezerva, pak je to tady ta 12 měsíční a všechno je to teda od Teska, jedno je Tesco Finest a tohle je prošuto, tak všechny tři mají jenom maso a sůl, byla jsem velice mile překvapená a nejlevnější je tady ta prošuto a taky stojí kolem do 70 korun, takže další tip pro vás. Já jsem se ještě stavila v jednu visku, a uvědomila jsem si, že chci dokoupit ještě žínky, ale tmavý. Protože jako bílý žínky na cestování nejsou úplně praktický. A pak jsem scháněla ručníčky, takový ty malinký. Něco jako toto. Ty jsem vám doporučovala, ty jsou z DMK. A jsou super, že mají i klasicky prostě poutko, bohužel ne všechny mají poutko, takže koukejte, pokud potřebujete poutko. Jsou to fakt jenom takové malé ručničky 30 na 30 a tyhle jsou super v tom, že jsou s certifikátem Gods, je to biobavlna. A mají světlonce zelený, růžový a bílý, a stojí tuším 35 korun. Takže tohle super. Ale já jsem potřebovala něco, opět prostě na cesty. Vím, že toho je teď tady hodně toho obsahu a toho prostě, co, co se všechno jako co všechno já chystám a tak dál, ale prostě patří to k tomu, tak říkám si, že vám to třeba dá nějaký tip, i když prostě nebudete cestovat, že jo. No a jak říkám, jsou strašně světlounký, takže najít něco podobného v tmavě, něco praktického, bohužel. Takže jsem ale našla v jisku, oni tam mají taky, jako mají takhle žínky, tak mají klasicky malý. Ručníčky mají teda docela drahý, asi 551, ale když si koupíte dva kusy, o dvou kusů výše, tak už stojí 631, což vyjde na, na podobně, ale rozhodně to teda není biobavana. No a já jsem tam pak našla, tak jako dole v poličce hozený někde, nebo hozený, naskládaný, teda ten set na, pěti ručníčků za stovku. Takže úplně paráda, protože jeden vychází na dvacku. Mají ty poutečka, to jsem samozřejmě okamžitě zkontrolovala a pro mě mají prostě geniální barvy, takže jsem je vzala právě jako takový ty pidi na ruce, Obzvlášť teda, nevím, jak je to s vašima dětma, ale naše dítě si prostě utře ruce uh, jednou, ať si je umeje mejdlem, tak ten ručník je černý, takže chápete. To je třeba něco praktického, vypadají fakt uh, jako solidně, uh, vypadají dobře ušitě a hlavně ty barvy, ty barvy, <laughs> potřeba jsem tmavý barvy, no, bio bavlno to samozřejmě není, ale to prostě jedno tam jako, já to řeším hlavně, se přiznám, u ručníků na obliči a ani tam, to vždycky prostě takhle není, jo. A zase jako, že ho vyvářím a tak dále, kupu vyčouký ty nebarevný, nebo takový ty prostě, chápeme se. No, takže jen takový ty, pokud byste scháněli něco takového. No, takhle vypadá ještě, kdybyste je chtěli vidět. Jsou tam dva béžový, dva tyhle ty antracitový a jeden ten světlej. A tady prostě klasický poutečko. No, tak. Kdyby se vám to třeba hodilo, přijde mi to dobrý i jako takový ty ručníčky, jako na doma je to malinký, rozumíme si, jo, ale pokud už hledáte, já nevím, na obliči nebo jako nějaký intimní ručníky, třeba k bidetu nebo, uh, nebo pro návštěvy, eh, prosím nezaměňovat, jo, <laughs> nenechat to na jedné hromádce ideálně s tím bidetem. Tak si myslím, že úplně značka ideálně co takový dlaho malýho prostě a ta cena je fakt taky super. Samozřejmě najdete levnější třeba v IKEA, tak víte jejich bílý, ale upřímně ta kvalita je úplně kde jinde než ty IKEAcký. A hlavně ty IKEAcký jsou bílí, no a to fakt nechcete mít úplně bílý, jako když to potřebujete na takový účely jako já. No, vidíte, ještě jsem zapomněla jednu věc, tady ten košíček, má to být košík na chleba látkový, normálně se takhle prostě složí a je teda dvakrát zahrnutý, takže je i vysoký, můžete si ho samozřejmě ohrnout na cokoliv, jakkoliv chcete. A byl ve výprodeji za 70 korun. Já jsem ho koupila taky právě, že si mi připadá takový šikovný sebou, nebo jako nemyslím sebou na naší cestu, ale obecně do dodávky, prostě na výlety a tak dále, na víkendy protože nezabírá moc místa a nemusí to být samozřejmě jenom na pečivo, ale kolikrát je pravda, že prostě to pečivo člověk nemá kam dát a může samozřejmě to být na úplně cokoliv jiného, na vody a black po brambory, že když se to pak vypere, je to úplně šumák, nějakou zeleninu, je to jedno, takže takovýhle košík. Takhle vypadá celý je rozbalený a tady má ouško, což mi přišlo taky praktický, že by se to dalo uh, v podstatě použít úplně na uložení cokoliv a ještě to pověsíte někam na háček, aby vám to nepřekáželo. Takže mi to přišlo prostě fajn. Říkám úplně na cokoliv za 70 korun. Pěkná, pevná, bytelná, bavlná, dvojitá, takže ten jsem ještě vzala. Moc fajn je. Ahoj, ahoj. Já vůbec nevím, kde jsem naposled natáčela. Takže skok o pár dní, ale já vám vždycky říkám, nehraje to pro mě žádnou roli a snad to nebude až tak důležitý pro vás, že tady nejsou konkrétní dny. Ale já jsem teď tady zrovna něco tvořím, posled, nebo tvořím, ale jo, tvořím, nebo spíš organizuju, než tvořím a poslední dva dny, tak vám to ukážu. Možná už jsem něco někde naťukla, naznačila, nevím, jestli jsem to natáčela na video, takže vůbec nevím, nevadí. A berme to prostě tak, jak ten život přichází. A zrovna právě jsem si šla na chviličku sednout. Já tady u toho poslouchám nádherný rozhovor. Mám to puštěn na YouTube, ale jenom jsem to poslouchala, něco jsem u toho tady dělala. A sedla jsem si tady na chvilku s kafem, že si vypiju u toho to kafe a půjdu aspoň trošku to tady jako v rámci možností poklidit, protože přijde návštěva. A já aspoň trošku to musím dát tady dohromady, jako nic zásadního dělat prostě nemůžu, nebudu, ale aspoň trochu to chci dát prostě dokupy, aspoň tak jako na voko. A říkala jsem si, že už si konečně musím na chvilku sednout než bych dělala něco vehementního, ale prostě víte, co to je, prostě jdete tam, jdete sem, jdete tohle, jdete tam a to chápete. No a chci vám právě ten rozhovor ukázat, proto se vám teď takhle hlásím na kameru, ale bohužel jsem zjistila, že mi mezi tím už končí za minutu, jo, takže vlastně bude konec, ale nevadí, já jsem si právě říkala, že vám ho doporučím a pak vám chci ještě něco nádherného přečíst. Tak, já to koukám na nebo koukám. Právě, že jsem to jenom poslouchala. Vždycky jsem jenom hoč, očkem hodila, že jo? ale ono jako jenom se tam sedí a povídá. Nádherný povídání, nádherný video, nádherný rozhovor. Má to minutu deset, ale to je tak krásný povídání, že prostě byste poslouchali hodiny a hodiny. Je to z kanálu uh, Hovory ze země a uh, je to prostě úplně nádherný video s paní Šárkou. A tady ten rozhovor se jmenuje Nenakupuji v supermarketech, uživím se sama. A paní Šárka je úplně prostě něco neuvěřitelného. Jako já tady prostě úplně jsem na takovém nějakém obláčku a tak moudrá, tak nádherná bytost, tak čistá, tak, tak vzdělaná a současně lidská a citlivá, no prostě úplně jako jedno velký wow nádherný. A opravdu um, jako v tolika věcech s ní souzním a v tolika věcech bych na tom chtěla být stejně. Nicméně, já jsem si přečetla i komentáře a všechny jsou v podstatě takový, jako bych napsala i já, nebo možná i napíšu, že to je nádherný rozhovor, to je prostě se dá s takhle dvěma slovama jenom, jo. Ale a tady nějaký pan Oldřich Sládek tady napsal tak krásný, nebo napsal, vypsal spíš od někud, nejspíš předpokládám, nebo jestli to je z jeho úst, nevím. Ale to je tak nádherný a tak se mi to dotklo, takový jako, nevím ani z tom říct, verše. Ale je to tak krásný, že bych vám to strašně ráda přečetla. Tak pokusím se o to, <hým> mám ještě takový zastřený hlas, ale aspoň to zkusím. Dotek země, dotek nebe, Dotek stínu, dotek sebe, já a země, já a část bez země, hledání smyslu, prožitek nesmyslu, nalezení smyslu, hledáme sebe ve světě, který nás od nás odvádí. No. Tak tohle mi zní v uších a bude mi to znít dlouho v uších. A někam si to i přepíšu, protože to jsou tak krásný, uh, tak krásný slova a s tak hlubokým významem. Uh, nevím, třeba vám to nic neřekne, ale mně se to zdá úplně, úplně, nádherný. nádherný. Tak to si přepíšu někam a uložím si to, protože málo co se mě takhle jako dotkne, že by mě to až tak jako uh, vzalo. No, každopádně hovory ze země, já teda sleduju, chápu, že to není pro každého, chápu, že každý na to může mít úplně jiný pohled. Někdo je rád součástí takového toho klasického systému. Já jsem taky součástí, buďte úplně v klidu, i když mnohdy přemýšlím o tom, že bych chtěla nebýt součástí a mnoho z těch lidí, kteří tam jsou, hluboce obdivuju a i tak jim jako trochu závidím, a říkám si, doprčice, že bych možná měla ty koule na spoustu věcí. Ale není to o tom, že se vám musí za každou cenu líbit každý rozhovor, každý host a tak dále. Ale tenhle, tenhle rozhovor bych vám opravdu doporučila si pustit. Nečekejte ta tam nic jako světa bornýho, jo, že prostě paní už nikdy nepřijde mezi lidi a je nějaká úplně mimozemská. Ne, je to rozhovor nádherný vyzrálí, velmi inteligentní ženy, která jenom prostě popisuje nějaký návrat sama k sobě a k té přírodě a o tom, že vlastně si všechno, co potřebuje, udělá sama, vypěstuje, skonzumuje a tak dále. A je to fakt krásný. Není to jenom o tomhle, ale je to prostě krásný, opravdu krásný. Tak poslechněte se to prostě jenom do ucha, jako podcast, třeba při procházce nebo při nějakým úklidu, nebo při něčem kdy chcete trošičku vypnout hlavu. Opravdu doporučuju, je to nádherný. Tak tady nad tímhle já si tady rozjímám. Tady vidíte hodně za zasviněný karton, to je naše. My jsme už to chtěli vyhodit, pak jsme to nechali. A to je vlastně náš prototyp špajsky. Já jsem si vymyslela takovou special vysouvací špajsku do auta. No, teď není věru úplně nadšen tou realizací, ale myslím, že nakonec bude s tím taky Max spokojen. Původně to měla být jenom taková ta jedna výsovná špajska na nějaký potraviny. Já jsem pak vymyslela, že by se mi líbilo jí mít obou stranou, a z téhle strany, z jedné strany, směrem ke koupelničce, eh, aby byla prostě část, kde bude jako drogoška a nějaký takovýhle věci, uklidový. A z druhé strany, to je vlastně uprostřed, bude deska. A z druhé strany, to znamená stamté, to už jsem vám tady někde určitě ukazovala, tak budou potraviny. Takže to bude takový hezky oddělený. A prostě z jedné strany, tam, kde potřebujete u koupelny, tam budou přesně tyhle ty úkladové věci. A zase druhý, z té druhé strany, tam, kde je ta kuchyňka, tak tam budou zase ty kuchyňský. Tak, co mi to podaří nějak normálně a tady zvětšit do normálního módu. No a já jsem si dolů dala tady ty přípravky, ono to teda bude o něco ještě hlubší, takže za to si ještě pak něco můžu nastrkat nebo navovat před to, to ještě Peťa musí nějak vykoumat, jak to udělat. A mám tyhle ty různý takový, jak to mám říct, zipsáčky, který vypadá jako doza. A já, jsem, já mám i jiné rozměry, ale tyhle jsou pro mě takový jako nepoužitelný, jak jsou vysoký. Tak jsem si říkala, že na tohle budu ideální, protože my musíme poměrně zachovat a stejnou výšku, nebo bylo, bude to pro Peťu lepší, výšku pozic, kde vlastně budou i z druhé strany ty poličky. Takže ideálně na něco vysokého a tohle mi sem perfektně vychází, jsem si řekla, že to aspoň na to využiju, že si tam nám přesně takhle jako jedlou sodu, kyselnou citronovou, případně něco ještě vymyslím, co tak jako běžně využívám. No, a, a tady nad tím nějaký osušky, jsou to vlastně nějaké ty hamam osušky, takové ty slabí, protože my budeme používat takové ty rychloschnoucí a nebudeme mít úplně nic moc jako náhradního. Jo? Takže jediné, co vlastně budeme mít, jsou ještě tyhle ty plážové osušky, protože zkrátka na osušky tam nemáme nikde prostor. A, a jediné, co budeme mít víc, tak jsou ručníčky, takové ty pidy ručničky na ruce, protože to samozřejmě člověk používá non-stop celý den a hlavně máme malý dítě, který vám ten ručník uh, ušpiní asi tak za 4 minuty, takže aby jsme prostě, chápe, chápeme se, je mohli prostě používat a nemuseli jsme každou chvilku někde prát, protože ručníky není úplně věc, kterou jako běžně vyperou v ruce. No a nakonec jsem využila ty dozy, které budou z druhé strany, tyhle dozy mám na potraviny a nakonec jsem pár využila i sem, protože původně jsem chtěla, aby to tam jen tak jako nějak bylo naskládaný, a Petě říkal, že by mu to přišlo i lepší to udělat takhle, že aspoň se ten prostor prostě využije líp, protože vlastně tady už bude polička a když jsou ty dozy takhle na sobě, tak vy vlastně potřebujete jenom třeba 2 cm na to, abyste s ní jakoby vyjeli z tou dózou, jestli se chápem, určitě se chápem, že jo? A ono ten, to víčko je takový šikovný, že to v tom je vloženě jako zasazený. Teď to leží, tak to není vidět. No takže jsem si připravila tady pár věcí protože to je prostě důležitý u takových činností, musíte přesně vidět, jak široký, jak hluboký my jsme omezený, že jo? máme už jasně danou šířku a jasně danou hloubku, takže teď musíme přemýšlet, jak to tam napasovat, aby to bylo úplně top strop akorát. Takže jak už vidíte, tady mám nějaké věcičky, nějaký kolíčky, mejdla, mám tam takovýto klasický prostě um, Klasický mýdlo, abych měla jedno náhradní, pak tady mám mýdlo s, jídle, s, jídlem, s jídlem a pak tu mám jedno žlučový a ještě mám vlastně z druhé strany tady lanolinový na vlnu, na ruční praní vlny. Pak tady mám klasické kolíčky, pak tady mám takovou šikovnou šňůru na prádo, to jsem kopovala v dm myslím, tam na to už mám vymyšleno a uděláno v, vlastně v dodávce, že se tam jenom roztahnu. Pak tady mám nějaký ručníčky pro mě, takový holčičí. Nějaké žínky, nějaké ručníky pro mě na obličej a ručníky na ruce náhradní, protože těch máme samozřejmě vícero. A pak to ještě budou pokračovat dvě poličky. Teď ještě musím domyslet, jak co nejlíp právě vyřešit a nějak to prostě, no jak to vyřešit. No, tak na to se samozřejmě těším. Tak a pak jsem vám asi ukazovala v autě, teď se nejsem jistá, že jsem se tam vyměřovala právě prostor pod dřezem, aby mi to tam co nejlíp vycházelo. Mezi těmi vyprodali jedny jedny tyhle ty organizéry malý v IKE, který tyhle ne, ale takový měli menší a oni už je vůbec neprodávají, což mi totálně jako vzali vítr z plachet, protože jsem to tam měla jako vymyšlený, ale nevadí. A já jsem aspoň sahla po tom, co jsme měli, už jsem z toho nadepsala, je to teda spíš upřímně, je to kvůli klukům, klukům, kvůli Peťovi, není to kvůli mě, ani kvůli malýmu, ten čist neumí, ale je to prostě kvůli Peťovi, protože ten furt každou chvíli řeší, a co je tohle, a na co se to používá, a čemu se to využívá, a kde to najdu, a určitě to znáte chlapi, koukají prostě do skřínky a teď prostě vůbec nevidí, co teda vám mají vyndat ty skřínce, takže já jsem to takhle udělala, záměrně zorganizovala, aby to opravdu bylo, aby všechno mělo svoje místo, aby to bylo co nejjednodušší, takže jsem, jsem, jsem si takhle lupla. Utěrky, mám tam nějaký, co jsem si sama šila, a nějaký, co jsem kupovala, k tomu jedna přifrklá houbička, pak tady mám zase hadříky, co jsem se sama šila a tady nějaký, co jsem měla. A pak tu mám ručníčky. Na ruce to jsou tyhle ty skvělý waflový z Ikei, ty už mám taky dlouho, ty jsou výborný, pořád je myslím mají. A pak tady mám ještě takové. to jsem musela trošku improvizovat, protože jsem potřebovala přesně, vidíte, že to je úplně jako jsou různý rozměry, protože to tam musí sedět opravdu jak prdel na hrnec. Takže jsem si tady vyráběla z krabičky a zvíčka jsem si pak zmenšovala a udělala jsem si takovou, uh, takovou prostě special grabičku a docela se mi zadařilo, takže jsem fakt jako ráda, hezky to drží pohromadě. A jsem, jsem si dala takový větší hadry, taky jsem šila z prostě radla a tady prostě jsou nějaké jako univerzální tablety, které se tady použijí jako, jako, prostředek na úklid, nějaký pytle do koše a tak. Takže takový docela si myslím dobře zorganizovaný a dostatek věcí na to, aby člověk nějakou turbu vydržel, protože podotýkám, že my nejezdíme po kempech, nejsme ten typ, co by trávil jako uh, v kempech čas, Tudíž samozřejmě tamhle někde na samotce, kde nemáte tričko, prádlo, všechno si v pohodě vyperu ručně, ale jako ručníky a osušky, chápete, utěrky uh, prostě nevyperete, že jo? Takže tak a hlavně nemám ani tu vodu k tomu, abych měla takový prostor, jako si tam vypírat prostě dvě hodiny a takovéhle věci. Takže takhle. No, tak tak jsem se s tím tady takhle dneska dělala. Udělalo mi to takovou radost, protože jsem k tomu fakt využila třeba tenhle organizér. Je s, doufám, že už jsem to nenatáčela. Tenhle organizér je normálně z krabice recyklovatelných nebo recyklovaných kapesníků z DMK. -ka. Já jsem to vlastně jenom uh, takhle roztříhla, ty kraje jsem do toho založila, celý jsem to oblepila zevnitř i zvenku, aby se to vystužilo. A mám z toho krásný organizér, který tam akorát pásnul. Tady mám nějakou krabičku, kterou jsem taky doma našla, takovou tu krásně pevnou a pak ještě jednu tuhle tu super pevnou, tady jsem od nějakého parfému, co jsem v tom něco dostala od Verči Friedrichový, tak jsem to rovnou využila a aspoň jsem využila všechno, co jsem měla. Takže tady samozřejmě pracovní věci, čurbísek, jak jsem tady s tím dělala. A to je taková ta krásná tvůrčí práce, organizace tady těch věcí, to mě strašně baví a miluju to. Je vám asi jasný, že zbytek auta bude bordel všude, ale vevnitř bude všechno zorganizováno, aspoň někde teda, samozřejmě v našich skřínkách už asi tolik ne, ale rozhodně toto bude krásně zorganizované. Teď už rychle pro děťátko do školky. A ty mám asi úplně špinavý brýle, páč, vás vůbec nevidím, tak doufám, že vy vidíte mě. Ale máme zaprasený, se si musí vyčistit. A máme tu zpátky zimu, mi přijde, jako bylo skoro jaro, a už je prostě zase zima, tak já to prostě už nechápu, tu přírodu. Takže došel veškerý chleba a všechno, měli jsme návštěvu, tak jsem opekla ještě domácí houstičky, krásně se vyvedly, určitě už znáte ode mě opět špaldový, je to ten stejný recept právě jako na ty bagety, tady už se dělá těsto, nebo eh, těsto na chleba a tady pěkně chlebánek s šprotama, tyhle ty šproty ve skle najdete v Kauflandu a mají uzený i neuzený, teda jsou zrovna v oliváči. Já prostě to sklou upřednostňuju, tak pokud to upřednostňujete, taky Kaufland. A výborný, a já si k tomu dám ještě takhle pěkně domácí pickles neboli kvašenou zeleninku. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj.